Takže zdar lidi, já vás od dalšího videa a mám tady z mobilu natáčíme. Je tady se mnou můj bráška. A už by to taky chtěl, protože já jsem si teď stáhl Mobizen a teď jsem si udělal, jak stáhnout nebo natáčet přes mobil. Takže úplně jednoduchý. Jo, vidíte, už mi říkal bráška. Tak, najdete si... Už to můžu říct, ale už to chci taky. No, takže já už to můžu rovnou koukat, protože jsem to měl, takže já si to můžu rovnou popsat. Tak, jestli nevadí. Bizon. On je ještě menší trošku. No. No. Vyhledej. Tohle? Jo. Stáhnout. A pak ještě si musíš koupit nebo stáhnout prostě. Ale jak se dostaneš kapky na kašel? No prostě, stáhnete si toto. Stáhnete si to a ještě byste měli mít dole plugin. Já mu to tady musím najít, Alexovi. Ale to víno hroznový. No, nemusíš to mít. Ale nejlepší to je mít, takže stáhnout i tohle plugin 1.10 a pak jak se to jmenuje ale ty nemáš LG. Ty nemáš LG. Ty to nepotřebuješ. No a to by bylo z videa všechno. Jo a pak se vám takhle zjeví tady to. Jak se to dá pryč, takhle, tak. Pak se vám zjeví tady ten maličký, prostě tady to. Co si na tady to kliknete. A kliknete si na to, můžete to stopnout a ukončit třeba video. A ještě jsem chtěl přes co jakoby udělám ty jako videa, přes co se stříhám a tak dále, tak to je přes video show, to mám tady a je to fakt hodně dobrý, takže taky prostě nevím jak to říct, prostě napíšete video show, máte to vlevo nahoře video show, můžete dát střih videa. Tady mám třeba kámoše, Viber, Imega. No vidíte prostě. Mám samý kámoše. No pro dnešní video by to bylo všechno. A jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a já se loučím a